ještě předtím, než vám poděkuje, důležitý je říct něco o Prodomě. Prodoma je společnost, která považuje za klíčový faktory úspěchu konkurenceschopnost a produktivitu. Ta konkurenceschopnost a produktivita je v našem oboru určována zejména naším obchodním potenciálem. A ten je zase utvářen velikostí firmy a růst se dá dvěma způsoby. Prostřednictvím vlastní pobočkové sítě a prostřednictvím partnerské obchodní sítě. A my vás považujeme za tu velmi zbytnělou část, na které my zvyšujeme svůj obchodní potenciál, svoji konkurenceschopnost a tím pádem produktivitu a to my postavení na tom trhu. A kdo je tedy firma Prodoma, jejíž součástí jste i vy, partneři Prodomy, a kým je vlastně Prodoma na tom českém trhu distribuce stavebních hmot? Dnešní den je pro nás, pro společnost Prodoma, velkým milníkem, protože poprvé historicky budeme předávat jako benefity pro naše zákazníky za úspěšnou spolupráci automobily, to znamená benefity s 100 000 hodnotami. A to je něco, co jsme si před lety určitě nedokázali představit. A teď asi bych rád poděkoval našim zákazníkům, kteří tady stojí, za spolupráci v roce 2012 a popřál vám všem, kdo budete jezdit s těmi vozy, mnoho bezpečných a komfortních kilometrů. A taky věřím, že ten nový ProBonus speciál v roce 2013 bude pro vás novou výzvou, které se dobře chopíte. Děkuji. A výjimečně z jeho regionu pana Švejcara. Co pro vás bylo v tom programu nejzajímavější nebo nejlákavější? Tak jako každý chlap auto, že jo, je to prostě dárek, který každý chlap dokáže ocenit a je to pro něj něco jako hračka, takže určitě dá si to auto. Dobře, děkuji. Auto naláká, si myslím, jako hodně. Chtěla bych se vás zeptat, jak rychle jste se rozhodl zúčastnit se programu ProBonus speciál? Já se rozhodu rychle, takže jsme dávali vlastně body plus pro JOS a pro minus, takže jsme se rozhodli během 2 dnů. Když jste tady slyšel o pokračování ProBonus speciálu, myslíte, že budete mít zájem zúčastnit se i nového? Určitě a už nejenom kvůli tomu programu, ale díky tomu, že za to půl rok spolupráce jsem opravdu spokojený s podmínkama, kterými Prodoma dává a i z tohohle důvodu. Jak rychle jste se rozhodl účastnit se programu ProBonus speciál? No tak na první schůzce, kterou jsem měl s panem Herzánem, jsme probrali ty záležitosti této akce, tohoto programu a myslím si, že to rozhodnutí bylo během té jedné schůzky. Vyloženě takhle. V podstatě jsem samozřejmě chtěl, aby moji pracovníci prioritně, řekl bych, ověřili pořizovací ceny, které jsou pro nás ty základní, že jo? A pokud byly srovnatelné, což bylo potvrzeno, že s ostatními možnými dodavateli, tak prostě bylo vidět, že tady ten bonus je skutečně navíc.